Já vás zdravím u takového pokračování videa o automatickém předřadném softwaru, kde jsme si nejdříve ukázali, jak ho vyrobit a následně jsme si ukázali na schématu zapojení, jak funguje. Takže v tomto videu si představíme druhou verzi, Softstarter 2.1. Řekneme si, co mě v první verzi strašně štvalo a jakým způsobem jsem to v této nové verzi vyřešil. Takže tehdy vzniklo nějaké takovéto zařízení, které používal diodový bočník k detekci proudu. Jenom abych připomněl, tak hlavní myšlenka je taková, že když vy máte klasický softstarter, jako je třeba tenhle, tak ten se musí vřadit mezi vypínač a spotřebič, takže ti musíte zpravidla rozebrat celé zařízení a například do Flexy by se úplně nevešel a ztratili byste tím každopádně záruku na tu danou Flexu. Takže já jsem proto navrhl a vyrobil předřadný softwarter, do kterého se vlastně zařízení zapojí a on si sám detekuje odběr proudu a na základě tohoto odběru se nejdřív sebe přes rezistor a potom naplno. Tohle zařízení sice funguje naprosto 100% a po půl roce používání s ním nebyl jediný problém, ovšem to, co mě tady opravdu štvalo, tak byl napěťový úbytek na diodovém bočníku, který snímal proud a ten způsoboval, že ta krabička se dokázala rozpálit poměrně rychle na obrovskou teplotu. Protože každá dioda má úbytek napětí okolo 0,5 V a když si pak vezmete spotřebič, který má odběr třeba 10 A, tak už to znamená při plném zatížení, že na té diodě je výkonová ztráta třeba 5 W. No a tyhle diody tam jsou 4, takže my vlastně máme 20 W, které tady budou jenom vyhřívat krabičku. Takže když pak s nářadím chvilku pracujete a pak si šáhnete na tenhle softstarter, tak ta krabička byla znatelně horká. No a protože já nechci, abych si tam ničil elektrolytické kondenzátory a ostatní součástí tímto teplem, tak jsem se rozhodl pro vymýšlení a výrobu efektivnější verze. No a v tomto novém softstarteru už proud detekuje pomocí proudového transformátoru, na kterém není žádný výkonový úbytek, respektive je tam velmi minimální, a tím pádem v okamžiku přemostění rezistoru už zde nevzniká odpadní teplo. Samozřejmě jsem zachoval poměrně důležitou funkci ignorance, která vám umožní ignorovat například ledkové posvícení pily. Ovšem tady jsem měl 3 kroky a tady už mám jenom 2. Tady mám buď to, že ji úplně vypnu tu ignoranci a reaguje to přibližně v nějakých 20 V zatížení, anebo že ji zapnu na 100 mA a to pak při proudu do 100 mA to zařízení ignoruje a při proudu na 100 mA už to starter funguje běžně. A další věc, kterou jsem na vaše návrhy přidal, tak bylo přepínání mezi normálním a motorovým režimem. Tento přepínač ovlivňuje délku běhu přes odpor a tím pádem v normálním režimu je softstarter určený pouze k prevenci výpadku jističů, kdy se sepne téměř okamžitě po odběru proudu. Tím pádem, když já do softstarteru připojím nějaký větší transformátor, tak mě jde jenom o zabrání výpadku jističů a tedy nějaké zmagnetování jádra. Potom je ale potřeba počítat i s rozběhem motoru, kde už nám nejde jenom o zabrání pádu jističů, ale také odstranění nějakého mechanického nárazu při jeho spuštění. Takže když takto přepneme do motorového režimu, tak se nám prodlouží doba běhu přes rezistor a tím pádem má motor čas se plynule rozběhnout a poté tolik necuknout. Samozřejmě zůstal zachovaný dvojpolový kolebkový spínač a taky zůstala zachovaná zásuvka. Zapojení už je o poznání složitější a proto jsem se rozhodl desku nechat vyrobit JLC PCB podle vlastního návrhu. Jako nejvýraznější změnu můžeme vidět, že jsem vyměnil bočník z mohutných diod za tento proudový transformátor. Takže tady mi takto prochází fázový vodič středem toroidu a kolem něj jsou tedy namotané závity, které detekují průchod proudu. Tovární výroba desky mi umožnila použití SMD součástek, takže všechny pasivní součástky jsem použil v pouzdře 1206 a poté diody jsem použil v pouzdře MELF a v pouzdře z SMA. Dále můžete vidět, že jsem dvojici výkonových rezistorů vyměnil za čtveřici, a to z toho důvodu, aby bylo zařízení více předimenzované a bylo schopné zvládnout i motorový režim. No a protože při opravdu velkém počtu startů v krátkém sledu po sobě by se rezistory stále mohly přehřát, tak jsem ještě mezi nějak to vložil bimetalovou pojistku, která zařízení odpojí v případě tohoto přehřátí. Na samozřejmě RC článek, který má spolu s varistorem na výstupu za úkol pohltit napěťové špičky s induční zátěží, zůstal zachovaný. Ohledně kvality továrně vyrobené desky jsem velmi spokojený. Vlastně můžete vidět, že je oboustranná, mám tam i prokovy, na původní pocínované výkonové vodiče jsem nahradil tím, že je vedu takto s obou stran desky současně. Samozřejmě v oblasti malého napětí jsem použil funkci rozlití země, která má určitý stínící efekt. Podobně jako na mikroféru bych chtěl ukázat funkci softstarteru na těchto 12 žárovkách. Jenom abych tak nějak vysvětlil, jak tohle vzniklo, tak to je vlastně regulátor výkonu, který jsem používal pro svůj první Teslův transformátor. Stavil jsem to, když mi bylo asi 14 let a fungovalo to tak, že se to zapojilo do série s motem a určovalo to, na jaký výkon Teslův transformátor poběží. Takže já tady vlastně mám takto všechny žárovky paralelně a spínat je můžu takto po trojicích, takže vlastně 300W, 600W, 900W a 1200W. Později jsem to začal používat jako externí odpor k testování spotřebičů přes moji testovací zásuvku. A tohle zařízení jsem zvolil proto, že zde uvidíme, jak se žárovky rozsvítí nejdříve na část výkonu a pak na plný výkon. Takže zapojíme se to do softstartéru. Teď mám teda základní nastavení, to znamená ignorance vypla a mám tady jako normální režim. Takže jdeme na to, všechno zapnu najednou, zkusím. A v tomto bodě natáčení nastal ještě jeden problém, a sice ten, že kamera si automaticky upravuje expozici a tím pádem nebylo vůbec vidět, že žárovky se rozsvítí nejdřív málo a pak hodně. To jsem vyřešil poměrně primitivně
A to tak, že jsem žárovky přikryl krabicí, abyste jich svět viděli pouze v rožku. To byl tedy normální režim. Tam je ta prodleva necelá sekunda. A jdeme na motorový režim. A tady vidíte, že prodleva už je další.